tomto videu vám poradíme, jak na levné letenky. K hledání letenek a následnému letu využijeme společnost Ryanair. Na webu klikněte na tlačítko Naplánovat a následně Vyhledat let. Zvolte si místo odletu a klikněte na tlačítko Zobrazit na mapě. My jsme zvolili Prahu, ale můžete zadat jakékoliv letiště, odkud společnost Ryanair létá. Pokud to máte blíže do Vídně, tak například do Chorvatska se dostanete v letní sezóně levněji. Nyní si nastavte rozpočet. Můžete si nastavit vlastní částku nebo vybrat některou z předdefinovaných. Zobrazí se vám seznam destinací, do kterých se dostanete za vámi maximálně nastavenou cenu. Vyberte si, kam chcete letět a klikněte na Zarezervovat letenku. Uvidíte tabulku s datumem nejbližšího levného letu do zvolené destinace. Klikněte na Přidat zpáteční let a vyberte si datum návratu. My pro ukázku zvolili let do Zadaru v termínu od 18. do 23. dubna. Pak už jen v horní části obrazovky klikněte na Pokračovat. Potvrďte zvolené lety a zarezervujte letenky. Můžete si tak zaletět k moři za necelých 750 korun. Toto video si uložte a kdykoliv budete mít čas, udělejte si levný výlet po Evropě. Pokud se vám naše cestovatelské tipy a rady líbí, nezapomeňte nás sledovat, ať vám žádný tip neuteče.